To je váš obchodní účet, na vaše jméno, příjmení a podobně. Vy musíte to rozvědět. To na vaše údaje je založený obchodní účet. Kolik to je Rozumíte? peněz, kolik to je peněz, kolik to je peněz. Ještě jednou. Kolik to je peněz. Kolik tam máte peněz? Já vás pak neslyším. Ano, kolik to je peněz, kolik to mám peněz. Teď v současné době, já teď aktualizuju údaje, vidíš to? 315 968 korun. Super, tak 3 let, myslím, že 3 let. A já to bohužel bez vás to nemůžu udělat, protože já nemám přístupu do vašeho obchodního účtu, to není legální. A vy budete dělat všechno samostatně, já vám jen s tím pomůžu, aby vy to měli přístup do toho a udělali jako první výběr z naší platformy, aby vás tím mohl navěhovat. Protože vím, že vy jako starší člověk a já musím vám s tím pomáhat. Dobře, můžeme, není problém. Jo. Prosím? Dobře, není problém. Já špatně slyším. Není problém, můžeme to udělat. A to není možné, protože váš účet má stav neaktivní a je potřeba, aby něco s tím řešit, jako výběr prostředků nebo vklad prostředků. Ale teď pozdravím na trh a doporučuji by vám, aby vy jste vybrali 80% z této částky. A 20% necháme tak na obchodování další. Dobře, jdeme. Tak jak? Teď já vás zeptám, vy máte do svého počítač nebo telefon? A připojení k internetu? Oboje. Oboje máte. Dobře, teď z důvodu ověrování vaší totožnosti a řekněte po malým písmenkám na vaši mailovou adresu, aby mohl to ověřit, že to je správná mailová adresa nebo ne. Například, vy máte mailovou adresu Petr Lůžko, řekněte P jako Petr, E jako Eva a i podobně. Řekněte svou mailovou adresu z důvodu ověrování. Prosím? Ještě jednou. Jak se jmenuje naše firma, to vláze? Já tak špatně slyším, pane. Velmi špatně slyším. To vláze, to vláze. Jak se firma jmenuje? Já se teď pýtám, vy mě řeknete svou mailovou adresu z důvodu ověrování klienta? Dobře, ty to info. info zavináč. Ano. Ty jsi kokot CZ. Ty jsi kokot. Oho, pochopil vás.